Zkoumovačka opuštěného vlaku. Kolik by si vymysleli to kilo? Co? Co mám teď batonu? 5, 6. Kámo, tady fakt svítí světlo. Kolik by to bylo? 5000. Tady, hej, počkej, ticho. Ty vole, ale to je fakt zajímavý tohle z toho. Ty vole. Kamu tu chybí sedačky? Asi cigáni pokradli. Tu je rozbit. Co to je tohle, co ty vole? Žala. Koupil to? To je nějaká hadice. A tu je rozbitý sklo. Jo, a oni to tady vysklili. Co? To je nějaká hadice asi. Teď. Já se dopočí, pojď. Kámo, tam jsou bezděláci, vole. Pojď, dělej. Pojď, kámo. Co tady má?